Večer, skutečná liga! Kousek po kousku jen šplháš přes severní stěny. Ahoj, my jsme Kapela Ines, právě jsme dohráli náš set. Už jsme tady po druhý, minulý rok jsme museli soutěž odložit, zrušit, máme tady důvod. Co nám k tomu povíš? Takže tak, to je od nás asi všechno. Děkujeme moc krát a vidíme se snad někdy příště. A příště. Děkujeme moc, skutečná liga. Ahoj. Wow.